Výstava Xiaokwana navazuje na projekt, který jsme uskutečnili v Galerii hlavního města Prahy před 2 roky. Byla to výstava 2 malířů, Zhang Xiaokwana a Wang Guangqiho, kteří jsou vlastně souputníky Xiaokwana. Tehdy nás zaujaly autorské fotografie Xiaokwana, které sebou přivezli, které dokumentovaly éru 80. let a začátku 90. let, kdy vlastně se formoval čínský underground. Kurátor výstavy Li Peng se z pochopitelných důvodů nemohl zúčastnit té přímé přípravy výstavy, takže je to takový náš výběr, který se ovšem snaží respektovat ta témata a uzavřít je do jednotlivých skupin. Velkou část té výstavy tvoří portréty významných představitelů toho nezávislého hnutí. Jsou to literáti, kteří byli mezi prvními, kteří se začali sdružovat a vlastně začali uplatňovat svoji potřebu svobody slova. Později se k nim připojily další skupiny, zejména výtvarníci a také někteří filmaři. A tato komunita začala spolu navzdory těm obrovským vzdálenostem komunikovat a Xiaokwan byl vlastně pokaždé účastníkem všech těch událostí. Kromě toho Xiaokwan věnuje svoji pozornost také běžnému životu na ulici, aby dokumentoval tu zásadní proměnu Číny, která nastala už v 80. letech. Nevyhýbá se tomu, co v té společnosti pořád přežívá, to znamená například velkolepé oslavy vůdců, ať už těch minulých nebo současných. Takže celá ta směsice zvláštní, která člověka při návštěvě Číny trochu zarazí, tak ta funguje i na těch fotografiích. Xiaokwan se začal zajímat o fotografii už během své vojenské služby u čínského námořnictva a tehdy se nechal posílat za ušetřené peníze fotografické magazíny světové a tam se seznámil s Cartierem-Bressonem a také Robertem Capou, který ho okouzlili natolik, že dokonce oslovil Cartiera-Bressona. Vlastně všichni představitelé Magnum jsou pro něj vynikajícími vzory do dneška. Spolupracoval s některými z nich a stal se vlastně jejich průvodci po Číně v 90. letech. Myslím si, že ty fotografie, které vidíme na výstavě, tak jsou pouze jednou ale velice důležitou součástí jeho práce. Nicméně potom se začíná obracet k inscenované fotografii a konceptuální fotografii, která je v Číně dnes vlastně jako na vůdčí pozici. Myslím si, že ta výstava a její poselství je natolik silné, že to osloví i českého diváka, který ne úplně vždycky může rozšifrovat, co se na té fotografii odehrává, ale snažili jsme se vlastně prostřednictvím popisku sdělit i to, co je na pozadí, což v případě Xiaokwana je velice důležité, protože tam je důležitá ta interakce i u těch portrétovaných lidí v určitém kontextu. A myslím si, že to je důležitý dokument takové vzácné doby, kdy Čína byla na cestě k demokracii. Bohužel ta cesta nebyla završena, nicméně to v nás může vzbuzovat velkou naději, že se taková situace může opakovat.